Ještě před začátkem videa bych chtěl strašně moc poděkovat tomuhle frajerovi, že se rozhodl mě podpořit formou členství. Já ti strašně moc děkuju a můžeme se pustit na video. Já panové, já jsem Tor, vítám vás videa a dneska jsem tu opět s Monixem. Čus. A dneska je to z naší společné série z mapy Reverence. V minulém díle jsme u něj ochočovali tady Anzu, tak se tam můžete jít určitě podívat, nebo ochočovali spíš líhly a proskoumávali jsme tak nějak mapu. A v dnešním díle se podíváme na posto sucha. Asi tam můžeme rovnou běžet a to mezi tím řeknu. Yes. Našli jsme tam level 150 s tím, že je pouze jenom jeden, takže doufám, že se nám povede najít dneska ještě jednoho. Aspoň, aby jsme ochočili dva. Když ne, tak ne, co se dá dělat. Super je, že se z Anzu dá i střílet, takže ho můžeme uspat za Anzu, protože on je docela silný, tyhle, že jo? Ten postosuchus, to byl. Jo. Jako decentní. Jako já myslím, že ta 150 dávala 240 damage, ne vole? Jo, aha, to já nevím, jaký dávala, takže je to... Můžeme to vyzkoušet, nicméně já mám vyplou mlhu, možná to proto vypadá trošku tak těmně, ale... Nebo mlhu. Mlhu. Já mám vypnutou, mám vypnutý mraky i mlhu. Mraky ne, ty mám zaplý. Ani kde tady byl, doufám, že to furt je. Já zatím to nevypadá moc, jako že by tady bylo. Počkej, tady je nějaký. Jo, tady je. Já už asi taky vidím. Postochu level 100 pade. Možná bych nejvíc se bavil těch Rexů. Jo, je... A toho Paracera, nebo toho Rexa a Rexa toho Paracera. Jako on ten Anzu, ty vole, to je taky jako docela nejčák, jako je to... Je to střela, no. A když se začneme uspávat asi rovnou, počkej, yes. Kolik má to odporu? 7500, to bude prdol. Jo, no tak to je celkem dost. To je sranda. Takže střílíme. Jo, tak jo. Já tam minul. Ej, proč ho to neto? Jo. Aha, tak za 41, tak jsem... Tak dobrý, tak to tankuji, já budu střílet. Nebo ne, on jde po Galimimovi. Já trefím Galimima místo něho. Já mám lepší kuši, jakože trošku víc procentní. Já mám klasickou 100%. Já střílem. Tak když tak můžeš ho střílet takhle. Jo, já střílem. Bomba. Ale já na té kuši nemám úplně největší durabilitu, takže jako by mě za chvíli se zničí. Dobrý, tak když tak čekuj i torpor, kolik má. Jo, hele, to půjde. Má 2800. Aha, okej. Okay. No, to půjde za chvilku. Já mám ještě 86 čípů, takže mohli zvládnout. Já mám 42, ale s tím, že dokážu vystřelit podle mě takových 15. Okej. Okay. No, ani možná, jo, i když jo. Už tak čekně zase torporu. Okej. Okay. No, já dodělám tu kuči a potom to okay. Čeknu. No, to je okay. Fakt jenom kousek. Já se snažím střílet tak nějak, aby jsme byli jakože na přeskáčku. Tak, já jsem to rozbil. Je to hitlo, vole. 6500. No, ty to hitl tím Antojem, vole. Jsem mu bralo za 280, vole. A HPK máš je dost? Podívám se. HPK má 300. No, vole. Čekej, ale ono mu to dojede. Vy můžeš ještě střílet. To je ten tvůj Anzu, vole. No, dobrý. Dobrý. Pochu. Jsem bomba. Máme se rychle hladový. A jak je na tom se satama? Šoknu mu to tam. Takže nemůžu do inventáře. On je pasiv. Asi. Když se nemůžu do inventáře, tak je to většinou pasivní tým. No, jako chceš ho třeba pasivně, ty vole, tady toho sráče. Já vím, že on ležel, že jo, tak možná když leží. Asi jo, ty vole. Do prdele. No. Tak možná mě naplánu, chodíme něco jiného. No, já vím o jednom místě, kde bylo hodně těch trajků z toho modu. Tak tam se můžeme jít podívat. Okay. Že tam byly tuším tři. Ok, ten trajk by mohl být docela v pohodě. Já mám pocit, že byly právě někde tady, yes, tady jsou. Jo, jo. Je to otázka, jaký level. Taky majinký jsou, 20 a 50. 110. Jo? Jo. A okay. Ten je knockout time, protože nemůžu nic to. Ale okay. Já nemám kuši, takže budeš muset střílet, já to budu tankovat, ale... No, abych možná jako nejdřív sundal ty další dva. Ok. A snad pak najdeme ještě nějakýho. Tak jsem tam to a zvolím tohle zatím. Jo, on má taky ten pancíř. Jo, hele, ten už zdrhá, jo. Nebo ten už po nás jde. Ten zelený to je, viď? Jo. Jo, hele. On má Thorny Dragon ten. No, kouká na to. Nehituj, už nehituj. Můžeš uspávat. No spávám, ale ty to nahitoval dost, tak když tak čekuj hapka. Aha, já musím zněs. Brion má 2000 hapek. A počkej, viděl jsem správně 13 000 torporů. To fakt? Ne, 3,7 000. Ty jsi taky, kamo. Dobrý, klidně utíkej, jde po mně. Ne, pohoda. Já mám 10 000 životů. Jo, bomba. Ale teďka já s ní udělám, vole, Thorny Dragona, vole. S těma šípama. Doufám, že budu stačit popule, vole, že nebude chtít dánem něco ultra mega giga special. Asi jo, tak potratím. A ještě to je Monolophosaurus kousek, kámo. Jako dáme. Fakt kousek. Čím mám? Podívám se. Já jsem u toho Monolophosaura už je po mně, no. Já vidím nula. Co? Jak nula? No, ukazuje se mi nula, podívej se ty na schvál.
to ještě. Jaký? Kamu neříkáme, že mu zase ten torpor se dává jinak. Co to je, kamo? Kamu, my nic neochočíme, tak nestřílej do něj už. Ty vole, no já se poseru. Nevím, a ne, tak nemáš mu střílet do pancíře třeba, nebo? Ne, tak mě to napadlo, to zkusím, veď, ale... No zkus teďka čeknout ten. Aha, čekaj, najdu. No vole, tak já nevím, kamo. A nebo nemáš něco dělat, když střílí ty vostny? Já nevím co, ale... Nevím, přijít k němu třeba. Zkus k němu prostě přijít, teď třeba nějak zařva. Ne, nic se mi neukázalo. Nevím to. Jakže se jmenuje? No, Xenoceratops. On nemá ani sedlo. Jde ochočit vůbec? No, to nevím. Tak asi poběžím prostě dál a něco najdem. Jo. Deinocheirus 135, nebo ten prostě jo, parád. Jo, teď jsem chtěl říct, no. OK, tak máme jeho. No, jo, já tě tady jsem. Jo. Možná bychom se radši mohli podívat, jak se ochočuje. Je to normální jako KO a jeděj buď to ryby nebo berísky. Tak bomba. No a čekaj, já bych se rád šel, ale to tučí a jinam. Já se jo, já mám 44 šípu jenom, takže možná bychom ještě nějaký mohli vytvořit. Já jsem dal craftit 60 narkotik. Bomba, tak já nějaký narkotik ještě nazbírám. 2000 years later. Já doufám, že ten Deinocheirus on asi nemá, ale jako to, ne? Neobezený ten oxygen. Nemá asi, no a tak podle mě se po nás rozeběhne. No jasně, vole, to je jasný, že ho neuspíme na dva šípy ve vodě, ale... Mám 130 narkotických šípů. Bomba, jsi pasivní? Jo, bomba. Týpek loví kámo ryby. Týpek je portmatinu. Čekaj, já mám 630 oxygen, ale neobírá se. A tak asi když je vládný, je ten. To byl dobrý hod střela. Já myslím, že budeme rovnou jako využívat toho. No, moc velký damage, no, ale myslím, že ten torpor. Jo, jo, Karcharia má prdeli solidně. Pojď blíž k němu. No, nerychlej, ty vole. No, protože jsem trfil tebe, vole, no. Ty máš v sobě někde šíp. Nebo ne, třeba ten Elkarchar, vole, to je už dé, vole. Dobrý, já jsem úplně včelou zápkama, ale by on to přežil, ten Deinocheir. Jo, no. Já to čeknu. Já, jo, okej. 4000. Torporu? Jo. Nice. A hápek? Teďka mám trošku moc těž, ale ten Garchar rozně jako že dva. 1680. Z kolika? Má z 2000... Dobrý, no, takže... Ne, z 3100. Musíme střílet na střílečku, vole. Já to čeknu. No, ty ves... To nedáme, vole, on má hrozně malý hápka. Má 800, naše chybí tam 5000 odporů, vole. Tak počkej, tak budu střílet jenom já, on to lepší kuši. Okej. Okay. Zdrha. Hm? Já jsem chtěl říct, abys mi vždycky řekl, až mu ten torpor přestane jako přibývat, abych vystřelil. Nezdrej do vody, kámo, ne, ne, do vody. Má jsem levej kreten. Já jsem trefil, mám šíp, vole, na display. Ten Anto tam musí vždycky znarvat tu hlavu. Já to čeknu, proč se to. Jo, čekni to. 153 životů. A torpor? Torpor mu najíždí ještě. Chytá ryby, možná střílení. Chytá ryby, jo. Kam on běží pod ně, vole, protože tam prostě voda je zapukovaná. A stále mu to najíždí. Bomba. Možná mu ten torpor najede. Co je tam to za... Je tam nebaselo. No tak ten je mrtvý. Jak to? On tam má... No nebaselo není vlastně ten. Pojď, najíždí ještě. No ne ve vodě, vole. Si neřeš, že to najíždí až takhle, vole. Spí, nebo co? Nebo... No za chvilku bude spát, vole. Kam... No, teď spí, vole. Já jdu čeknout oxygen. Jo, kurva vole, nemůže ani nasednout, že ve vodě. Proč na to Anto nemůžu nasednout do hejzlu? Nemá tu. Kamo? Pijavici. Jo, má vole. No, ale tady jsou megalodoni, vole. No, to je super. Jo, dobrý, ty zabijem, to nevadí. Jenom jestli mu klesá ten nebo ne. Ty vole, kolik jich je, kámo. Ano, dám, ale... panové, takhle vypadá ta voda jinak. Voda, všechno zvládám. Jo, okej, okay, tak to... já mu čeknu teda ten torpor. Jsou to malý bídný levely. Teda torpor, oxygen. Jo, 145 megalodon, ale dobrý. Oxygen, pohra. Mu neklesá mu. Neklesá mu, bomba. Já mám rybí maso, takže to bude lepší. Výborně, tak ho tam dej. Hele, jsou to ryby. Jo, on vlastně vyplaval nahoru, že jo, takže on je hezky takhle to. To ten tvůrce mu odvěděl, jako tam dal. A já se půjdu sem za chvíli, vole. Další megalodon, běž pryč. Ať ho najítne. Dobrý. Kdo je ten megalodon? Dobrý, já jsem mu sundal jsem ho. Mě budem to maso, nebo ty už máš taky maso, ne? Já mám hlavně... taky maso, no, škoda, že než není primit, ale nevadí. Možná basel by byl, ale ten. Tak mu tam můžem dát oba dva, veď? Jo, ale ten, jo, výborně, dobrý. 12, hezky. Dobrý, on žere rychle. Ty vole, to je možná ještě lepší, jak ten postosuchus. No, ještě na lepším místě. No, to teda, vole, to místo je jako hodně najetý, no, ale... On umřel. Mission failed.
Monek si? Na co umřel? On umřel a mě to v zápětí krešlo. Počkej, on žije? Ale na dně úplně. A nemá oxygen. Ty k němu už nelez, já jsem totiž podle mě předtím viděl tohle zelený písmenka, čísilka. A já jsem nic nezmáčkuju. Počkej. No a ten nám to udělá zvuk, když vole hitneš. Podle mě se ho hitnul, milom, nebo já se podívám na záznam, ale... Já jsem nezmáčkul levý ani pravý. Jestli, že mu oxygen nejde dolů, tak je to v pohodě. A nevím, jestli má u sebe jídlo, že mu to jdu dát. A teďka v té vodě zase vidím úplný hovno, předtím jsem viděl. Jo, mohu si vypnu. Jo, má tam jídlo, dobrý. Já jsem nezmáčkul ani levý ani pravý tlačítko. No, uvidíme na záznamu potom, na co umřel. Já jsem našel to, co tohle dolů. A to nevím. Aha, on utočí, co tohle. You serious? Tak možná jsem ho hitnul. Že já mám CTRL jako že jdu dolů, že jo? Jo, tam na sečku, no. A já jsem chtěl pod hladinu. No, proč jsi chtěl pod hladinu? Nevím, čekovat, jestli někdo nejde. A plave ti tam Pegomastax. To mě teda netrápí. Ale pojď, chlape. To jsou dva trlů. A, je nahoře. Máme ho. Jo. 199. Let's go. Já nemůžu schodit, jo, můžu, dobrý. Jde Anzu, jo, vyplaval nahoru. Bomba, jdeme do bejsky a... Když tak mi hoď ty perly, protože já jsem tady našel další dva trilobity. Jo, nice. A tak mám, mám 13 perel. Okej, okay, mám 7. No, tak to akorát stačí. Bombice. Tak ty to sedlo vykraftíš, nebo mám vyrobit já? Já vykraftím. No pojď, no poběž. Tak já ho zatím tady vyhodím a prohlídnu se ho na video. Ne, ono se vyrábí nesmětelný to sedlo. Araxenisaurus. A on to je nemá. Počkej. Ale ohle, vypadá hustě, ty vole. A fakt vypadá jak Deinochirus, ale... Paraxenisaurus, ty vole, hezky. Jo, on tam má nějaký efekt. Super, jo. Počkej, já mu dám to, jaký má... Jo, tak to bylo docela fast. Efekt, žádný efekt. Jo, tady dole. To týpek o tom mluvil, že on je do vody, že jo, dobrý. Nebo jakože to. Ale fajně běhá. Tak vezmu klasickou 130, Anzu. Vem si něco, zkusím ve vodě ještě. Vem třeba Anzu nějaký, pak se vysídáme. Mně si líbí, jak se rozeběhne, tak jak dá ty ručky. Ve jo, jo. Má animaci pití, vole. A tady ještě košnu damage. Počkej, takže C-čkem dělá něco. C-čkem se takhle jakože, nevím. Pravím, či dáme facku. Čekuj ho. Kaž dává za kolik? Za 70 a no má kousnutí dává za 124. OK. Počkej, nech mě, ať ho dodělám, ať má nějaký level rovnou. Ale zatímco on dává tím vlastně těma fackama dává vlastně za 120 v tom případě, protože on obo... To nějak uterzina, že teda jakože jeden hit, ale on teda co ruka to hit. Viděl se k nám rychle zdrhl. To je super. A v té vodě ještě jaký bude? A běhá hustě. On je rychlej ty ve vodě jak sveň. Alfa Megalodon. A má vodě nějaký efekt. Hydratate. No hydratovaný. To je nějaká ryba. Tak vyzkouším na něm. Na ty ryby, co to udělá. Zažil jsem jim furt 0-100. Nebo počkej, jestli tím sečkem nezbírám ty ryby, ale co to pak udělá, to nevím. Jo, on je chytá do fish basketu. Já mám u sebe dvě ryby. Na mě normálně do fish basketu. Čím může chytit je takhle. To, jo. Nebo... Hezky, kámo, tak to je jenom, že úplně ideální, na, když budeš chočovat do maina. Oh, tak to je... Kerpaň, jo, to bude pro tady ten díl všechno, takže já budu se všem moc rád za like, odběr a za sdílení, odkaz na Monixův kanál máte v popisku videa, kde vycházejí i vlastně všechny sudý díly, že jo, čte jak vemu. Přesně tak. A jo, já se nápočítám nějakého dalšího videa, do týmu se paraně, no a zatím čus.